Nádherný den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu už po druhé, spolu se budeme bavit. Daniela Fialu. Dane, ahoj, budu vás vítat. Ty jsi teď přišel s velkou novinou. A sice máš takovou velkou inovaci tvé medicíny. Já bych to dál dneska představil posluchačům a divákům nové produkty, které máme. Je tam opravdu zásadní krok, který jsme udělali. Já jsem byl letos vlastně před létem v Číně, takže jsme udělali velký skok. Takže o tom bych chtěl jako mluvit. Pak bych něco chtěl říct i o tradiční čínské medicíně, co jsem se dozvěděl přímo jako osobně. A na závěr jsem se sem pozval ještě hosta Felixe Slováčka, který by tu něco chtěl říct taky. Je sám uživatel a něco by tu řekl třeba i o jeho dceři Aničce. Výborně. Začneme tím nejdůležitějším. Ty jsi totiž úplně inovoval tvoji původní medicínu. Já to nazývám medicínou, někteří to nazývají medem, ale on to není, ten med je jenom součástí dželokazní hub, čili léčivý hub a bylinek. Tak, med je jenom konzervant vlastně. V podstatě konzervant. Jenom pro připomenutí děláme, nebo pracujeme s dželokaznýma hubama, které konzervujeme do medu. My používáme jako konzervant. A především med funguje taky jako transportní médium těch dřevokazných hub nebo extrakt dřevokazných hub pro tělo. Jenom pro připomenutí, kdo neviděl ty předchozí díly se mnou, ale zásadní krok je v tom, že jsme inovovali ty produkty, ty základní produkty, co jsou ten produkt Extra a Vital, předtím to byl Elix a Detox. Ano, takže to je místo Elixe. To je směs dřevokazných hub. A ten malý produkt, to je Vital, to jsou vlastně bylinky medu. A dříve to byl Detox. Já jenom chci říct, že vlastně nejenom, že si navýšil dávky, že to je tak o 50% silnější, ale pětkrát silnější, ale že si tam i přidal další houby. Já jsem původně do té Číny jel s tím, že bych se chtěl dozvědět něco o té tradiční čínské medicíně, něco více dozvědět. Ale když jsem se tam dostal, tak jsem zjistil, že ty extrakty, které jsme se předtím tady vyráběli, že zdaleka nemají takovou účinnost jako ty extrakty přímo tam v té Číně. Jo, to je zásadní rozdíl. Přece jenom to vychází z tradiční čínské medicíny, která má tradici zhruba 3 až 4 tisíce let, což ta tradice je jako hodně dlouhá. Že jo? A já jsem navštívil provincii Hangzhou, to je nějakou. Je to asi vzdálenost, je to jakoby na západ od Šanghaje a to je vlastně provincie, kde je největší výskyt dřevokazných hub na světě. My jsme tam byli ve fabrice, která má dokonce tradici až od roku 1857, takže se tou technologií zabývají skutečně jako už po generace, se dá říct. A takže nejenom, že jsem si něco dozvěděl, jak to oni vnímají, jak vnímají nemoce a vznik nemocí a vůbec ty dřevokazné huby, ale samotná ta technologie mě tak překvapila, že jsem si říkal, tohleto potřebujeme prostě dovést do Evropy. Jo. Byl to teda trošičku problém, protože v Číně jsou ty dřevokazné houby klasifikované jako lék. U nás slovo lék je zakázané. My to prodáváme jako potravní doplněk. Proto i některé ty výrazy, které máme na webu, prostě jsou zakázané. Evropská směrnice nám říká, co můžeme a co nemůžeme. Ale v Číně to je normální léčivo. Jo, tam je to běžný, tam tím léčí, tam jde člověk do lékárny a koupí si to jako lék na předpis. Jo. Opravdu. U nás je to vnímaný, u nás jako v Evropě je to vnímaný prostě jinak. Jo. Tam nevíme proč. Asi víme proč, takže já to nemůžu říkat jako slovo lék, léčit, to je zakázaný. Furt se na to musíme koukat tak, jako že to je potravinový doplněk, jo, který by se měl používat jakoby třeba doplněk té klasické léčby a tak dále. Čili ty jsi vlastně byl v takové jakoby výrobně léčiv, takzvaně. Ano, přesně tak. Ta fabrika nebo ta firma, v který jsem byl, tak oni především exportují ty extrakty do Kanady, do USA, ale i do jiných zemí jako Evropské unie, ale největší jejich odběratel je Amerika. A oni to prodávají firmám, oni jako vyrábí polotovary, extrakty, které se dál používají pro další zpracování. Vyrábí z toho léčiva, léky, kapsle, dováží to pro kosmetický průmysl, protože dneska ta rejši si třeba dává i do krému, viděl jsem i do zubních past, do kafe a tak dále. Takže oni z toho potom vyrábí další věci. Jo? Takže my kupujeme takový polotovar, substrát,
který díky tomu medu, když to tady spojíme, vyrábíme už potom koncový výrobek. A která z těch hub má pro mě největší význam, že je nejsilnější lék, nejsilnějším lékem? My jsme v předchozím receptu používali 5 hub. Dneska jich je 7, takže jsme to jako inovovali. Ale ta společnost, oni pracují až se 72 hubama, druhý hub teda. Jo, takže těch druhý X. A bych strašně rád, jako každá ta huba na něco, mají hodně jako blahodární účinky, ale některé ty houby, které oni využívají, jsou u nás zakázané. Takže my jsme museli koukat i na to, jestli vůbec tu houbu můžeme sem přivést. Některé houby se tam můžou užívat a ty samé houby tady u nás bohužel nejsou zakázané. My všechno konzultujeme se státním zdravotním ústavem, máme všechno schválené a některé houby prostě Evropská unie nám nedovoluje tady prodávat. No. Tak aspoň těch 7, které jsou povolené. Ty tam máme. Asi ty nejsilnější nebo nej... Taková asi nejběžnější houba. Nebo nejvíce používané. To je asi jako rejši, čaka, kordyceps. Kordyce jsme tam předtím vůbec neměli, ty tam máme kordyceps. To asi znáš, kordyceps. Jasně. To je jako velmi známá houba. Má jako zajímavý příběh. Já jsem si myslel, že to je klasická houba, která dostane jako na stromech, je to řadka zná houba. Ale ten kordyceps je zajímá houba v tom, že to je vlastně parazitní houba. To je, já jsem to říkal předchozí videích, že to mycelium vlastně, ono najde housenku, to je vlastně, nebo larvu motýla, nebo je to motýl, ona se dostane dovnitř, roste vlastně v tom těle, parazituje v tom těle té housenky, ovlivní nervový systém, ta housenka vyleze třeba někam na strom, tam jí vlastně ta houba úplně pohltí a z té housenky vyroste ten kordyceps. Jo, je to, a to ještě za malost, že tady ta houba roste jenom na morských výškách 4000 metrů nad mořem, což je Čína nebo Tibet. Ta houba třeba vůbec v Evropě jako se nedá získat. Jo? Takže je jako velmi vzácná a má spoustu blahodárných účinků a ten kordyceps je docela drahý. Mě to překvapilo, že třeba jenom pro informaci kilo toho extraktu stojí 22 000 dolarů. Jako velmi drahý. Já se ani nedivím získávat to, hledat ty housenky, běhat za nima a schrnovat z nich popu, když to řekne tomu zjednoduším. Tak pro ně by to taky bylo náročné, jako získat takovouhle houbu. Ono to v podstatě vypadá jako housenka, jo, tady to. A já jsem ji držel v ruce, tu houbu. Ale... Takový jakoby nádor na housence, takový jakoby výrůstek, nebo vypadá to houba, jako taková větvička, jakoby. On to jako z ní vyroste. A se dá takový kilo takových tepiček, to musí se nedělím, že... No, ale ono to je, jak jsem to říkal, že kilo stojí 22 000 dolarů, tak to je kilo extraktu, ne ty houby, ale už toho extraktu, že se jí musí nazdělat daleko víc těch hub. Takže tuto tu houbu, to je taková novinka. A ještě druhá novinka, teda když jsme u toho, je hericillum. A taky dobrá houba, ta se používá především při léčbách v Číně, teda. Autoimunitních onemocnění. Autoimunitní onemocnění jsou třeba roztroušená skleróza, Parkinson, Alzheimer. Jo. Ona má totiž, ona ovlivňuje hodně nervový systém, takže utlumuje třeba tu imunitu. Jo, autoimunitní onemocnění, když má nějakou přenovou imunitu, tak pak vznikají tady ty nemoce. Takže ona upravuje vlastně tu hladinu té imunity a ještě funguje dobře jako adaptogen, to znamená, že je to něco jako antidepresiva třeba, že sklidňuje. Takže jako velmi zajímavá houba a ta tam je taky, jo, tady v tom novém produktu. My jsme vlastně inovovali i ten druhý produkt, to je ten vedle, to je ten Vital, z toho detox, a ten jsme z bylinek, tam jsou tři základní byliny, peliněk, kurkuma, černý bez. Ten černý bez je hodně výrazný, proto ten med je takhle červený. Jo, vypadá to tak, jako kdyby to úplně byla marmeláda z bezinek. Jo, to říct to, že krásnou barvu. Spoustu klientů, jestli tam jsou bezinky, nebo jak se roste to v lese s borůvkama. Brusinky. Brusinky, jo. Ne, je to černý bez a je to vlastně extrakt z toho černého bezu. Máme tam teďka i ten peliněk. To je taky navýšený ten extrakt, peliněk má vlastně aktivní látku artemisinin, tak tam je až 98%, a pak je tam
kurkuma, ale ne kurkuma, ale kurkumin, což je zase jako extrakt z kurkumy, kurkumin, ta aktivní látka, a tam je taky 98%. Takže to je jako velmi silný, a navíc tam není 1%, ale 5%. A to je na pročištění organismu. To, co je na podporu organismu? Dá se říct, jakoby podporu imunity, oni ty houby, třeba oni fungují jako takový, nechci říct všelek, ale oni jsou širokospektrální. Oni jako pomáhají imunitě. A ten vital vlastně, to jsou ty bylinky, tak ty fungují jako nějaký parazity a takovou jako detox toho organismu, se dá říct. Jo, a ta kombinace spolu je velmi zajímavá. Musím říct, že jsme měli několik zákazníků, kterým bohužel ty produkty jako moc nepomáhaly, protože každý tělo je jiný a každý má jinou imunitu a teda i hodně o mysli, o tom se potom můžeme jako bavit, o psychice, ale můžu říct, že tady ty produkty jim pomohly. Jednak teda už člověk má pocit, že tam skutečně jako něco je, protože ty extrakty už nejsou v podobě tinktury, ale prášku. Aby se to vůbec mohli dovést v Evropě, tak nemůžeme vozit tinkturu, musí to být jako v podobě prášku, ne tekutý. Takže ten člověk, když si to otevře, tak už vidí, že tam jako skutečně ty houby jsou. Že to není tak jako schovaný v tom medu. Takže to je jako první věc, že už samotná psychika, člověk jako vnímá to jinak. A to je to, a jinak je to jako silnější. Aha. Ale pozor, myslím si, že se to dá jako furt jíst. Ono se říká, že co je dobrý, nebo co je zdravý, není většinou dobrý. Ale i moje 6letá dcera to dokáže jako sníst a ještě jako řekne, je to dobrý. To díky tomu medu, jak je příjemně sladký. Prosím tě, dávkování je stejné jako předtím? Stejný. Dávám k tomu lžičku, takže jedna lžička stačí denně. Jo, dá se to kombinovat. A nejlépe začít tím a pak pokračovat tím. Je u toho návod máme i na webu, jsme taky kompletně předělali. A s tím, že maximální dávka je polévková lžíce denně. Odpovídají tomu i dvě ty kávy, ale kdyby náhodou někdo jako se toho přejet, mám tady už případ, jedna zákaznice to donesla domů, se to koupila a má dvě děti, tuším 8 a 14 let, a děti to snědly celou televize jako za večer. Tak mi volala, vystrašená, jako jestli se jako něco nestane, aby náhodou neumřeli, jako děti žijou dál, jako nic se nestalo. A to tělo to prostě vyloučí. Jo, ale děti snědly med za večer, za 2000 Kč. Na radost. Ale dobře se u toho pročistili. Jo, já myslím, že měli dobrý detox, si dali děti. To určitě. K tomu těm produktům vlastně jsme začali dělat i čaje. Zelený a puer. Já jsem měl hodně jako zelený čaj, ale přišlo mi líp, když jsem teda v Číně, že nepřivezu jako nějaký čaj. Je to zelený čaj a černý. Green je zelený, puer je černý čaj. Ten puer dokonce se dá jako luhovat i za studená. Protože když někdo si tužičku toho medu chce dát do čaje, tak aby nemusel čekat, třeba až ten čaj vychladne, že? Tak si můžou dát i čaj jako za studená, do toho dá tužičku, zamíchá, vypije. Jsou to vysokohorský čaje, velmi jako kvalitní, hodně silní jsou. Oni rostou nadmořské výšce až 2000 metrů nad mořem. A ty keře, na kterých vlastně oni to sbírají, tak ty mají nějakých 400 let až 800 let, ale máme to pěkně popsané na webu. Takže jako fakt je to kvalitní čaj. Je to takový doplněk k tomu, co děláme. A bylo mi to fakt jako škoda, že jsem v Číně a každý dneska zvykli pít zelený čaj. Měli na to, že v té Číně tam všichni Číňani pijou zelený čaj. Všichni. No, tam dokonce, když jsem jel metrem, nebo jsme jeli tím rychlovlakem, to nejsou jako vlaky jak u nás, prostě ty vlaky lítají, doslova lítají 300 km za hodinu, tak mi překvapilo, že tam mají všude jako automaty na vodu, nebo taky kohoutky, kde si člověk může naposit jenom vodu, teplou. A všiml jsem si, že všichni nosili u sebe ty nádoby, kde byly dole usazené lístky čaje zeleného a jenom si dolivali tu vodu teplou. Jo? Takže to bylo taky zajímavé a tam na tom jedou jako všichni. Tak no, je to zdravý a navíc to krásně spaluje všechny tuky, tak bychom tady taky mohli užívat. Je to perfektní doplněk, si myslím. Určitě, určitě. No, jsem z toho nadšená. Já se přiznám, že když jsem užívala první kolo tvých medů v začátcích, tak já jsem potom chodila pravidelně na Vyko
Protože mám domácí mazlíčky, tak kvůli parazitům, aby se vždycky zjistili, jak jsem na tom, jestli to tam nikde nelítá po tom těle, kdo tam nemá být. A paní z Digrum byla překvapená a říká, vy máte játra jako malý dítě, to stále minule neměla. A jako, že mám prostě krásný vyčištění játra, já říkám, no, já užívám. Takže máš výsledky jako před a po vlastní zkušenost. Na to krásně navážu, protože mi volala paní, je to asi 5 dní dozadu, já ji nemůžu jmenovat teda, je to paní ze Slovenska, to říct můžu, jméno zmiňovat nebudu, ale ten hovor byl v tom duchu, že mi strašně vypadala, že jsem jí zachránil život. A říkám, jako, co se stalo? A ona měla nádor na tlustým střevě a chodila normálně na ozařování, klasickou tu léčbu, a nějak se jí to jako nezlepšovalo a doktor už jí na té poslední návštěvě, nebo předposlední návštěvě jako říkal, že jí teda asi bude bohužel čekat vývod. A že nikdo nechce taky mít nějakou hadičku tady, jo, je to asi jako asi omezující, nepříjemný, ale jinak už šanci už jako neměla a začala užívat ten produkt extra i s tím Mekovitalem a říkala, že potom, když byla na kontrole, takže ten nádor se zmenšil o 6 cm. Říkám, dejte se, to je jako skvělá zpráva. Ona nám poskytne i tu lékařskou zprávu. Já potom, když by někdo chtěl, já ji dokážu zveřejnit, ale musím tam začernit jakoby ty její údaje. Takže to bude jako anonymní, já vím, kdo to je, ale paní si přeje být v anonymitě. Ale to je úžasná zpráva, jako, že nakonec teda nemusí mít ten vývod. Jo. A jsem se ptal, jako, jestli ještě něco užívá. Říkala, že jako jenom té léčbě klasický začala užívat ty naše výrobky a že tohle se stalo. Takže mám z toho jako velkou radost, ale přesně, to jsou přesně ty věci, co mě motivujou dělat tu práci, posouvat to dál. Já v únoru plánuji další cestu do Číny, protože nebylo možné za těch 10 dní, co jsem tam byl, jako získat všechny informace. Podle mě ani zálohy nezískal. Ale je to motivace pro nás jako furt to inovovat. To jsme moc rádi. Já jsem právě ještě chtěla říct, že jsem zvědavá, až vyzkouším tuhle daleko silnější řadu. A chtěla jsem ještě, možná je to zajímavý pro diváky říct, že když jsem užívala ten detox, to ti to dneska vytal, tak to bylo i cítit, jakože jak se mi ty játra čistily, tak jsem to cítila i z pusy. A těšila jsem se, až ten detox doberu, že se říká, je kudáci, ty padnu při moderování, když otevřu pusu, prostě to tělo se fakt opravdu čistilo. Tak si myslím, že tohoto bude ještě silnější, ale něco za něco. Zase zaplať pánu za to, že to byla známka, že se mi to tělo opravdu čistilo, pak jsem teda celou sklenici zbaštila. Taky jsem nešetřila, teď dáváš takovou malou lžičku, já jsem, úplně to bylo nějaký jako malý, tak jsem jedla denně lžíci, no a pak jsem dostala velkou pochvalu na Bikonu. Na celý to proskenování organismu. A každý to máme jinak. Mně to připadalo strašně jako velký. Já říkám, že tady budu jíst 2 měsíce, tak jsem tím podala nedelžící. No, tak jenom chci říct, že jsem moc vydává na to, z toho, že pak hned zase půjdu na Bikom, aby se mě prohlídli, jak se to ještě zlepšilo. Pak budu mít ledviny jako malý dítě. A budu pak mladá krásná tady. Mě nepoznají, jenom jsem ti, já špásuju, ale ono to opravdu má sílu. Hodně lidí jako se shoduje v tom, že to dodává energii, no, že hodně lidí říká, když to vezmou, tak ty citlivější lidi, máme tady vlastně obchodní zastoupení v Praze, Tomáše Čadu, který je takový hodně citlivý a ten, když si to dá, tak normálně vidíme jako třeba husí kůži, že má, říká. A on je takový náš jako zkoušeč, když něco přivezl, tak to máš vyzkoušet to. Tomáš vyzkouší a buď se jí nestane, tak špatně, anebo naopak dobrý. Takže... A tady ty hobby jsou hodně cítit. Na tom se hodně lidi shodují. Ano. Jo. A je to i vidět, je to i na tom vidět. Jo. Jenom chci říct, že tím, jak je to prášek vlastně v tom medu, tak ono z začátku ten med vykutej a on strašně rychle skrystalizuje, ale to není na škodu. No, prostě ten med je skrystalizovaný, to neznamená, že je špatný. Já myslím, že ti to ani nestačí skrystalizovat, protože to jde tak rychle na odbyt. A... To jsme měli trošičku jako horší období, kdy jsme jako nestíhali,
My jsme vlastně přešli na tu novou značku, my jsme vlastně přišli i na novou firmu z Medical Alex na Supramedex, takže všechno to trvalo jako nějakou dobu a my jsme hlavně dlouho čekali jeho schválení ze státního zdravotního ústavu, aby jsme neudali nějaký průser. My jsme jako věděli, že ty medy jsou dobrý a že ty extrakty jsou dobrý, ale jako bych si netroufl tady z České republiky objednávat nějaký extrakty, jo. Přece jenom tady řešíme jako zdraví a ty naši zákazníci většinou nevolají, že to chtějí jako prevenci, většinou volají, když mají nějaký problém, jako závažný problém. Takže jsem říkal, jediná šance je prostě tam doletět a fakt jako si to pohlídat, aby to bylo kvalitní. No, na to jako dbáme. A než to kolečko celý proběhlo schvalovací a v hlavě to bylo, zase to testovali na ty těžké látky a těžké kovy, aromatické látky a kvasinky a plísně, tak to nějakou dobu trvalo, takže jsme jako 10 dní výpadek, že vím, že hodně lidí volalo, tak se za to chci jako teďka omluvit. Nebylo by to, neděláme to jako schválně, ale bylo to z toho důvodu, že byl obrovský zájem a my jsme potřebovali tady ty věci v pořádku. Všechny, jo. My jsme vlastně změnili dneska i dokonce novinka, máme i nový etikety, i nový láhvičky trošku. Ty to máš ještě jakoby původní, ale říkali jsme si, že ten produkt si zaslouží i jako, aby dobře vypadal, když to není úplně regálový zboží, aby se to někam do regálu, ale lidi že dneska vybírají hodně podle obalu, obal prodává, že to je pravda. Ale tady u toho to moc neplatí tím, že jedeme vlastně přes ten online prodej, ale i tak jsme si řekli, že to zaslouží jako hezčí obal. A blíží se i Vánoce, takže připravujeme i nějaké jako balíčky vánoční, aby to bylo jako hezký, aby lidi mohli jako darovat takový jako příjemný, hezký dárek v podobě zdraví. Ještě prosím tě, když někdo má alergii na med, řešíte to nějak? Že se to vlastně dobře potom vzít a třeba být moc rád na tu svoji nemoc? Řešíme to. Připravujeme jako další produkty, připravujeme, jo. Nám volají lidi, že mají roztočnou sklerózu, jestli by to nešlo jako řešit přímo nějakou už konkrétní nějakou houbu, která to určená, nebo jsou hodně velký problém, migrény, jako, ty se jako špatně léčí dneska, na to vlastně ani lék není, že, na tu migrénu, nějaký univerzální. Takže já tady to všechno konzultuju v té Číně a snažíme se najít jako nějaký vysloveně produkty, které už budou cíleny na nějakou tu konkrétní nemoc. Teď třeba připravujeme produkt sport pro sportovce, kde bude vysoký podíl kordycepsu, který zase dodává energii. To jsem se dozvěděl vlastně v Číně. My jsme o tom vlastně mluvili už v pořadu v tom prvním, že když byly v roce 2021 tuším asijské hry, tak všechny ty disciplíny vyhrály jako Číňani. A pak se zjistilo, jako, vedlo se proč, nějaký doping tam nebyl, nic jako nenašli v krvi. A oni po nějakém době ty Číňané přiznali, že brali předtím kordyceps, jo, který mu dával potom tu energii. Takže chceme připravit i produkt pro sportovce, kde bude vysoký podíl toho kordycepsu třeba. Jo. Takže toto posouváme. To posiluje srdce. Posiluje, ano, přesně. A teď na tu otázku připravíme i produkt, který nebude vázaný na ten med. Takže jsou lidi, kteří mají alergii na med, na fil, takže bychom dodávali takový jenom sáčky, kde bude vlastně ten samotný extrakt podobě toho prášku, jenom to člověk musí, on to musí být uzavřený, musí tam být jako vzduch, vlhkost, takže když to člověk otevře, hned nasypat, zalije vodou, zamíchá a vypije. To jsem tam zkoušel vlastně v té Číně a nebylo to tak jako hrozný, dalo se to vypít. I panák si člověk udělá, vypije to a je to vlastně to samé, jako když si dá tužičku. No, takže to připravujeme taky pro ty lidi nebo pro lidi, co mají třeba cukrovku a bojí se dát med do pusy, když se dá z toho nápoje a bude to popít po růžkách, tak to taky může cukrovkář, ale chceme připravit i pro ně prostě takové balení. Taky malinký medíky to bývá, opravdu, nebo takový kečupy, tak něco takým obalu, že to člověk vezme jako do tašky, otevře, vysype, zamíchá. A tady to může dávat i do vařící vody. Teda. Že se nezničí, je důležité. Oni to třeba dávají do kafe. Jo? Nebo do čaje, do teplýho. Že my to nedáváme do vařícího čaje kvůli tomu medu, ale pokud by to bylo jenom v tom prášku, tak to snese i jako teplou vodu. Když to tak jako na to nahlížím, tak my tady na západě to máme obráceně. Oni především používají bylinné extrakty a houby na léčení a
my to bereme až když úplně je nejhůř, anebo když ještě vůbec není tak zle. Ty jakoby vozovká doplňky stravy, čili bylinky a houby. Že my to máme vlastně tak na západě obráceně. Oni se na to koukají trošičku jinak v Číně. Oni tam jakoby většinou ty lékaři, co jsem se ptal, tak oni, ten lékař nabídne tomu tomu pacientovi jako dvě varianty, jestli chce jako zvolit tu západní medicínu, anebo tu východní, taky záleží na tom problému, který ten člověk má. Jo, většinou teda ta západní medicína, ta je v mnoha ohledech jako nenahraditelná. Tradiční čínská medicína nedokáže tu moderní medicínu nahradit, některých věcí jako nedokáže. A ta moderní medicína nebo ta západní je dobrá na nějaké akutní věci. Úraz, když mám nějaký úraz, zlomeninu nebo něco, potřebuji, jo, hlavu, sešroubovat ruce, nohy, kosti, jo, cokoliv, nám to je dokonalá, jo, nebo nějaký infarkt, nebo mrtvice, potřebuji hned zásah, jo, špičková, prostě to západní medicína. Ale pak jsou věci chronické záležitosti, které jsou třeba cukrovka, rakoviny, nebo dlouhodobý nějaký záněty, tady ty chronické věci, kašle a nevím, zánět dutin, někdo má chronický a takovýhle věci, tak ty oni zase řeší tou tradiční čínskou medicínou, jo? Ale oni říkají, že ideálně to kombinovat. Kdyby ty dva léčebné systémy spolu spolupracovali, je to nejlepší vlastně. Já s tím souhlasím. A jim máme vlastně zkušenost třeba od lidí, kteří využívají nějakou klasickou léčbu, třeba konkrétně chemoterapii. Chemoterapie je jako velmi drastický zásah pro člověka, jo? Ale jsou prostě lidi, kteří mají ty rakoviny, kde prostě musí postoupit tu chemoterapii, a zase jsou lidi, kteří by nemuseli. Jo? A to je ta čínská medicína dobrá, že ona ke každému pacientovi přistupuje individuálně. Jo? Ale my máme vlastní zkušenost, velmi dobrou, za ten rok až čtvrt, můžu říct, když pacient jako využívá tu klasickou léčbu, chemoterapii, a kombinuje to právě s těma dřevokaznýma houbama, tak ty dřevokazné houby mají tu vlastnost, že oni zmírňují potom ty následky, snaží se navyšovat tu imunitu, ano, přirozenou, kterou člověk díky té chemoterapii se ztrácí. Takže hodně se nám opakují reference, kdy lidi jako chodí na tu chemoterapii a do toho ještě vedou třeba ty houby. Ale že to je jako... Že to je silně podpůrný k tomu. Jo, aha, že ta kombinace je velmi dobrá tady v tom. Jo. Takže oni jakoby neupřednostňují tu východní medicínu, tu jejich, tu západní, ale oni to krásně kombinují. A obě dvě ty varianty jsou tam brané jako lék. Rozumím. Jako léčivo. Což je ideální stav, že jo? Samozřejmě. U nás je to prostě jenom potravinový doplněk. Přitom si říkám, oni jsou taky lidi, jsou stejní, že jo, mají stejné orgány, všecko. Proč u nich to může být lék a u nás ne, ale to asi jako nemá smysl rozebírat. Já myslím, že víme. Tak a tím, že jsme omezeni nějak na internetu psaním tam nějakých referencí a skutečností a tak dále, tak na to dobrý internet, každý člověk, když chce si jako zjistit, na co je reishi a chaga a cordyceps, tak stačí napsat do Google a tam najde plno jako studií dneska, fora různý, takže tam si člověk ukáže dneska už sám jako zjistit o účincích těch hub, co to vlastně umí. My to na webu mít nemůžeme. Dane, jak se vlastně Číňané nebo vůbec celá ta Asie dívá na původ nemoce u člověka? Jak oni to vidí? Proč člověk onemocní? To byla moje jedna z prvních otázek vůbec na ně. Jak oni vnímají vznik nemocí jako takovej. Oni říkají, nebo ta tradiční čínská medicína, s kterou já se teda i stotožňuji, konkrétně tady u toho, je ta, že ze 70% je to o psychice toho člověka. Jo? Když ten člověk to má prostě nastavený tak, že ho nebaví žít a je větší negativní, tak on ty nemoce v podstatě přitahuje. Je zajímavé, že tady do té psychiky patří i hodně vztahy. Oni tam jako řešili hodně vztahy, že, a to jsou jako vztahy, ať jsou partnerské vztahy, nebo jsou to vztahy se šéfem, anebo jako pracovní vztahy, nebo kamarádské vztahy, sourozenecké vztahy, nevím, tak když to prostě nefunguje, mezilidský vztahy, tak je to prostě špatně. Ano. Oni říkají, to je spouštěč nemocí a vztahy oni dávají na první místo. Když člověk má špatný vztah, takže tak já třeba ze vlastní zkušenosti, když se pohádám doma, taky se mi to občas stane, tak prostě nemůžu v práci fungovat.
Jo, člověk na to myslí, jsem takový negativní, naopak, když vím, že doma to je v pohodě, tak se dokážu na tu práci soustředit a líp se mi žije. Určitě. Takže to je jako velmi důležitý. Takže 70% jsou vztahy, nebo vztahy, nebo psychika vůbec nastavená. Z 20% je to o tom, co ten člověk jí a co pije, o jídle. Jo? Takže to můžou být třeba tady ty naše houbičky medu, dokážou hodně pomoct. A z 10% je to daný geneticky. Já se si myslím, jako, že to není geneticky, že to člověk asi neovlivní. A oni tvrdí, v Číně mi tvrdili, že i ta genetika se dá trošičku ovlivnit myšlením, jo, vlastně tím životním stylem. To jsou takzvané jako spouštěče, že když budu špatně žít, tak dokážu nějaký ty genetické faktory přivolat dřív třeba. Jo. Takže 70% psychika, 20% strava, 10% genetika. Takhle se oni koukají na vznik nemocí a ještě tam mluvili o spánku, že spánek je velmi důležitý. Jo, že člověk by měl spát aspoň teda kolem těch 7 hodin, jo, což úplně třeba mi se nedaří. Jo. Takže takhle koukají Číňani na vznik nemocí. Bavili jste se i o tom, že obzvlášť tady v Evropě, a já nevím, jak je to v Americe, ale že je čím dál víc případů rakovin? A jak je to tam u nich? Já jsem si myslel, že když půjdu do Číny, že tam budou všichni zdraví. Není to tak. Já jsem vlastně letěl z Vídně do Pekingu. V Pekingu jsem přestupoval, letěl jsem do Šanghaje, až když jsme jako přistávali do Šanghaje, se pamatuju, že jsme letěli vlastně jako přes den. To byla jako nekonečně dlouhá, hrozně dlouhá táhla. Tak si pamatuju, že jsem viděl takový opar, on to byl smog, já jsem si myslel, jako, že to jsou mraky nejdřív. Já jsem si říkal, už přistával, jako jsem neviděl to město obrovský. Jo. A Šanghaj je vlastně největší čínský město, je to druhý největší město na světě. Největší je Tokio, že je tam kolem, tuším, 23 nebo 4 milionů lidí, to je obrovský. A jako překvapilo, že když jsme hodně klesali, tak jsem začal vidět jako už trošičku domečky, baráky, mrakodrapy. A ono to jako zezora bylo jako mraky, ale bylo to smog. Takže to prostě tam není úplně dobrý. A i v Číně umírají hodně lidi na rakoviny a umírají tam převážně na rakovinu plic, teda jo, díky tomu ovzduší. A spoustu lidí mě třeba překvapilo, že i v tom Šanghaji vůbec neví, že nějaká dřevokazní úplně existují. Jako, takže i tam jsou samozřejmě nemoce. Jo. Není to tak, jako, že když to pochází z čínské medicíny, že tam budou všichni zdraví. Mm-hmm. Není. Čím jde potom člověk dál samozřejmě na západ, od těch větších měst do toho vnitrozemí, do těch menších měst nebo vesniček, tam už se dodržují potom tyhle ty zvyky a ta tradiční čínská medicína. Mm-hmm. A tam jsou prostě třeba místa, kde vůbec ta rakovina není. Jo, ale musíme to dát globálně, Čína je prostě obrovská, je to obrovské město, nebo stát teda, obrovský stát, jo. Takže i tam jsou nemoce, samozřejmě. Tak když žijou tak obrovském velkém městě, kde je hektika a smog a stres, tak se to taky na nich musí podepsat. A určitě žijou takovým tím moderním způsobem života, čili spíš možná užívají z těch klasických západních medicíny. V těch větších městech určitě, ale jako Čína je super moderní. Jako město mě překvapilo, že tam jsou třeba automaty na kafe nebo na nějaké tyčinky a tam už se neplatí ani penězma, tam se všechno platí pomocí jako obličeje, že to jsou na obličej, nebo pomocí dlaně. Připravují, všude jsou kamery, rychlovlaky tam fungují perfektně. Když jsem byl na tom nádraží vlakovým, když jsem tam vešel, to bylo, když člověk jde do koutu areny a tady je plná lidí, ale je plná. Já si říkal, proboha, jak se tady dostanu jako na vlak? Já jsem teda vysoký, takže já jsem viděl jen takový černý koberec. Já jsem se to vůbec neviděl a hlavně oni tam je všechno v čínských znacích a já jsem jako viděl. Já jsem si to porovnával s tou stupenkou, jsem si to porovnával, co by tak jako mohlo odpovídat tomu. Bylo to jako velmi náročný, stresující pro mě, ale jak přijel vlák, oni jsou neskutečně disciplinovaní. On prostě, jo, ty šli tam na tu nástupiště, jim dají na to a jako fungovalo to, u podivu, kolik tam bylo lidí. Ale je tam velká teda negramotnost, musím říct, jako, a neumí anglicky, ale absolutně. Jo, tam ani, i když jsme byli, já nevím, Costa Coffee a takový McDonald's třeba, kde jsem jako kola, úplně jako, dejte mi kolu, one, nebo two, jo, prostě nerozuměli vůbec nic, jo. A já jsem předem nastavený v telefonu jako adresy, kam chci jako dovést,
Já jsem si netroufal jako jezdit metrem, protože to by se fakt člověk ztratil. Já jsem mám ráda, nechci jako umřít v Číně. Tak jsem si říkal, jako, že zavře zvolím taxíka a stalo se mi moc krát, fakt, že jsem do toho taxíka vlezl, on se otočil, viděl mě Evropa na autek. Z auta, probáhle, že to mám jako odřídit sám. No mě otek, odešel, otevřel dveře, začal na mě něco přijít jako čínsky, já jsem si musel vystoupit, mě se mě bál. To fakt jako já si nevím, to bylo fakt jako, říkám, probáhle. A teď jsem jako běžel k nějakým lidem, mě potřebuji pomoct a oni utíkali ode mě. Nevím, jestli jako vypadám nebezpečně, já si myslím, že ne. Ale bylo to jako, bylo to fakt dobrodružný, tady to, ale nekecám. Tak to fakt bylo. Čili ta budova jsi musel být tlumočníka, či továrna? Tam jsem byl tlumočníka, my jsme vlastně mluvili v angličtině a ten můj kamarád, který tam žije, to přemluval do čínštiny, že ani v té fabrice neměl jako anglicky. Jako trošku základy, ale hodně jako mizerní. No, to moje dcera umí, jako, to může lektora tam, jako, a to chodí do první třídy. Takže jako, tohle tom ohledu to bylo velmi takový jako napínavý. A to ještě, když jsme letěli zpátky, já jsem se stetl letiště, v Šangaji jsou ty letiště, a já jsem si jako nevšiml, že na to letí. My jsme přeletěli na jiné letiště a z jiného jsme odlétali. Já jsem si to jako nevšiml, takže na letiště nám řekli, jako, že jsme na špatném letišti a já jsem tam byl asi 2,5 dny dopředu, před letem, ale že i tak nemáme šanci s tím na to druhé letiště. A říkám, jak je to daleko, ale je to daleko, jako kdybych jel z Brna do Prahy, jo, v letiště, v jednom městě. Takže nám uletělo letadlo, musel jsem se najít nový let na poslední chvíli, jenže oni velmi zle mluví anglicky a no, možná jsem blbě rozuměl, taky jejich angličtina není úplně dokonalá, tak jsem si místo do Vídně koupil letenku do Frankfurtu a to jsem zjistil až potom. A já měl auto ve Vídni, takže já jsem se dostal do Frankfurtu místo do Vídně, a říkal, pro boha, tak jako když už člověk je ve Frankfurtu, tak už jsem to jsem byl doma, jako když jsme tu Čínu do Ruska. A já jsem ve Frankfurtu, když jsem přestupoval na další let, aby se dostal do Vídně, tak mě máme chtěli zavřít, protože u mě našli ty extrakty v brašně a mě to vyhodnotili jako explosion, jako výbušninu. Jo, takže přijela policie, mě odnesla, normálně mě drželi, šli jsme někam dozadu do místnosti, že oni dělali skvělý oblečení, zjistili, že to je pozitivní, takže mě tam vyslýchali, já jsem musel dokazovat, že to jsou extrakty, že neplánuju, aby jako vyhodil letadlo do vzduchu na cestě z Frankfurtu do Vídně. Takže to bylo jako, já fakt, když jsem vystoupil v té Vídni, já jsem normálně vlez letadla, já jsem začal líbat zem, já jsem byl šťastný, byl jsem mamince, mamce jsem řekl teda až potom, jako jo, tam ona je stresná, tam by to nepředěla. Takže to bylo jako velmi dobrodružný, jsem to jako řekl jako hodně v kostce tady. Ale to jsme trošku odbočili, protože jsem se ptala, ale jestli tam mají taky nemoce v Číně? Ano, jestli tam mají taky rakoviny. Dane, já myslím, že jsme dnešek docela dobře pokryli a vyčerpali dnešní povídání. Já ti chci moc poděkovat za tvoji pomoc lidem. A jsem moc ráda, tak já myslím, že diváci znají ten příběh, jak jsi se k tomu dostal. Pokud ne, můžou se podívat na náš první rozhovor, kde ty mluvíš o své sestře a o celém tom příběhu, o vlastně zakladateli těchto medů a tak dále a tak dále. No a takže já ti moc děkuju a cokoliv nového hned se nám ozví, vždycky to moc rádi podpoříme. No a my se dopozeme Felixe Slováčka. Jo, já moc děkuju za pozvání a doufám, že jsem vaše posluchače diváky nenudil a možná jsem je i trošku pobavil. No určitě. Už vidím, jak utíkají z toho taxiku, že se budu večer smát. Takže děkuju. Mně se krásně. Taky děkuju. Taky děkujeme. Takže my jsme v pondělí minulý týden měli akci tady v Praze. Byla to akce na podporu nadace Deltem proti rakovině a tuhle tu nadaci přišel podpořit i sám Felix Slováček, kterýho jsem dneska pozval do vašeho pořadu. Jsem rád, že přišel. Děkujeme, vítáme vás tady. Děkuji, jsem rád, že tady v takovým krásným prostředí a se přijímavým a můžu posedět. Felix sám teda jako užívá ty naše výrobky, takže ano. Já doufám, že tady řekne nějakou svoji vlastní zkušenost s našima produktama.
jako to řekl vlastně i v pondělí, tak jestli můžeš Felixi říct. Já med užívám už asi 2 roky a musím říct, že je to za prvé velmi příjemný, protože to je dobrý. A těsně před spaním si vzpomínám, že vždycky, když jsme jezdívali s Karel Gottem, tak v těch lepších hotelích měli na polštářku takový jakože čokoládičku. No a já tohle mám v tom medu. Tak vždycky večer, když než jdu spát, tak si dám to dřevěnou lžičkou trochu medu. Já nezradím, já jsem tak řekl bych skoro celoživotně zdravý, ale já mám takový pocit, když ten med jako mě tady jako stéká do těla, jako kdyby skutečně mě navštívila zvláštní energie. Je to prostě fakt to tak člověk cítí, že jako když se, bych se zapnul třeba do elektriky, nebo prostě mám z toho tenhle ten dobrý pocit. A navíc je to takový pohlazení po žaludku, že? No ano, no, přesně to je jedno v souladu s tím polknutím, stejně to nepolknutí, pomalinku si to, jak to dělali babičky, lizali med, že tak pomalinku a to skutečně takový bláho. Je zvláštní, ta nová řada mi připadá mnohem silnější a mnohem intenzivnější. Ano, ano, je pravda, že je taková jemně agresivnější, spíš řekl, ale to mě nevadí. Já v tom hledám ten výsledek a ten výsledek si myslím, že je dobrý. Ono se říká, že zdraví věci většinou nejsou dobrý, ale já si myslím, že tohle to není špatný. Jo, že ačkoliv je tam toho víc, je o tom potom jako budeme mluvit, ano. Je tam toho 5% víc, takže 5x víc, ty extrakty jsou samotný silnější, ale i tak ten met jako zmírňuje tu hořkost těch hub. No, ono v podstatě, když to dobíš takhle jako globálně, tak je málo které odvětví, které udělalo takový skok, jako je medicína. Medicína udělala tak úžasný skok, protože můj táta byl lékař a já, když vidím jeho knihovnu, tak tam se z toho, kromě anatomie lidského těla, nedá nic použít. To je všechno je překonaný a všechno je rozebraný. Takže myslím si, že i v tomhletom odvětví, tyhletý, řekl bych, bio léčby, je taky veliký skok. Ono je jako zajímavý, že se tomu říká alternativní medicína. Alternativní medicína, ano. My jsme to říkali jako v té Číně, když jsem tam byl, tak oni říkají, proč jako alternativní? Ty jako alternativní, když se řekne, je to většinou jako něco novýho, jo? Ale u nich to má tradici 4000 let. Hele, já jenom jeden takový zajímavý příklad. Můj táta, doktor, měl problém s ledvinovým kamínkem, nebo s kamínky. A nikdy nevěřil takovým jako alternativním léčitelům. Ale těsně předtím, než měl jít na tu operaci, tak říkal, musím to zkusit. Tak já jsem tam dokonce s ním jel, to už jsem měl nějakých 8-9 let. A je pravda, že ten léčitel mu ten kamínek, nevím, rozpustil, rozbil nějakou energii nebo sílou. Prostě najednou namuseli na operaci a od té doby dokonce se začal zabývat včelařstvím a s tou mateří kašičkou a s tím vším se prostě, no nakonec si ho byl skoro včelař. Můžeš nám ještě něco, Felixi, říct třeba o Aničce, že teďka prokázíte asi oba. Anička, ne, těžkým obdobím. Anička je skutečně má určitě těžké období a nejenom ona, ale i my vůbec celá rodina. V podstatě od rána do večera člověk na nic jiného nemyslí, ale Anička je úžasná bojovnice, už jednou vyhrála. A tak všichni věříme, že kromě její energie, kterou vkládá do boje, takže i bude mít to obrovské štěstí, že zvítězí. My o tom vůbec nepochybujeme. Já jako, jestli můžu říct ty zkušenosti, jo? Když jsem byl v té Číně, tak podle té tradiční čínské medicíny je spoustu nemocí ovlivněných psychikou. A stejně tak i to uzdravení, u toho platí taky, že pokud člověk chce, jo, tak dokáže fakt jako nemožný. Takový ty lidi, co říkají, já už stejně dlouho být nechci a tak dále, tak takhle lidem
když třeba my dáváme ty naše produkty, tak takovýhle lidi jsou potom odsouzený jako fakt k tomu nejhoršímu, ale když člověk chce, a to, co se říkala, že Anička je bojovnice, ano, tak to strašně přidá, strašně. Jo. Když, takže... Já si myslím, že to je základ celého života, žít, mít radost z toho, že člověk žije, že má příjemnou práci, že má kolem sebe příjemný lidi, ano. Někdy hold se stane, že je k tomu potřeba i med. Někomu pomáhá i víra. Víra v nějaké vyšší moci, v archanděli, v anděli. Jak to má Anička? Ano, říká se, víra tvá tě uzdravila. Já teda o andělech jsem se s ní nikdy nebavil, ale zeptám se jí. Nikdy se dějí zázraky. A většinou ta cesta těžká, kterou máme před sebou a kterou pak ujdeme, nás někam posune. A někdy nás tak obohatí a někdy změníme úplně celý náhled na život. My vlastně tu akci, co jsme dělali v pondělí teďka tady v Praze, minulý týden, jak jsi tam byl, tak takový náš slogan byl nejen dortem proti rakovině, a ne zázraky se vážně dějí. Jo. My jsme vlastně, ta nadace vlastně spočívá v tom, že samotný majitel ty nadace, Jirka Zahradník, úžasný člověk, tak on sám je onkologický pacient. Má metastáze jako v kostích a on je spíš taky udržovací fázi. A je to asi 14 dní dozadu, vlastně týden před tou tiskovkou mi volal několikrát dozadu, říká Danečku, Danečku, mám skvělou zprávu, seš první, komu volám. Jedu z Motolské nemocnice, představ si, že mi klesly ty onkologické markery. Doktoři nechápou. A on teda jako chodí na nějaký jako chemoterapie, ty ho jako udržujou, ale teď to začalo poprvé klesat, takže jako je maximálně šťastný. A bylo to i vidět na té akci, když tam byl, když o tom mluvil, a když vlastně má sám tu zkušenost, tu vlastní, ta vlastní zkušenost je k nezaplacení, že? Takže to tam krásně řekl, že i on sám má vlastně s těma výrobkama jako velmi dobrou zkušenost. To je samozřejmě nádherná věc, když se člověk může takhle sám přesvědčit. Ne, že bych to chtěl, uchránit, abych se sám sebe přesvědčoval, ale rád si to poslechnu, protože vidím, že to funguje a mám radost i, že i Anička o tom ví a že si toho váží. A to může být toho součástí, záležitost. Samozřejmě na každém, že jo? Ano. No, takhle, moc děkuji, že jsi přišel. Velmi se toho jako vážíme. Jsem rád a myslím si, že bojovat dortem proti onkologickým nemocem je to nejkrásnější, co člověk může dělat. A nejsladší způsob, že jo? Ano. Hned si dáme dort. Já myslím, že jsme tam měli ten catering, že jsem Felix vždycky našel u stolu, jak tam mít nějaký ty koulíčky. Ano, myslím, ano. Že to je jako velmi dobrý. Ale víte, co by mě ještě na závěr zajímalo? Ano. Jak vy bojujete proti nesnázím? Jakou vy máte osobní cestu, nebo jak způsob, jak vy bojujete, když je nějaký velký průšvih? Já mám zaměstnání takové. Já mám muziku. A když je to špatný, tak buď si jdu zahrát sám, nebo mám s orchestrem a tam mám 17 muzikantů, ty přijdou, každý má nějaký nápad, dokonce přinesou i vtipy, takže kolem ty muziky je tolik krásných věcí, že to mě nabíjí, to by se musela stát před tím orchestrem, když to do vás perou, tu muziku, i když jsem už z toho trochu hlukej, ale přesto především to je skutečně nejkrásnější věc, není nic hezčího, než tohle ani dovolená to nemůže vynáhradit. Takže já si svoje chmury léčím vlastně povoláním. To je nejlepší. No. Šťastný to člověk. Děkujeme za vaši návštěvu. Rád jsem přišel. A za váš příspěvek. Ano. Děkujeme. A hlavně zdravíčko. Přeju vám a celé vaší rodině. Nám všem. Musíme to takhle zaklepnout. Ano, přesně tak. Ano. Zdraví. Ano. Děkujeme. Ano.